Pláče děvčátko, balónek mu uletěl. Lidi říkají, neplač, a balónek letí. Všechny vás zdravím. Přátelé, v roce 1993 jsem natočil v Moskvě v Peredělkinu naprosto unikátní rozhovor s Bulatem Okudžavou. Od té doby vlastně až do loňského roku jsem nazbíral spoustu zajímavých materiálů, zajímavých rozhovorů od Jeleny Kamburové přes Marka Rozovského až po Daniela Olbrichského. Když už jsem se chystal do střížny, když byl scénář hotový, ozvala se paní Olga Okudžavová, že by byla ochotná mi na kameru povědět o spoustě věcí, o kterých se o Bulatu Okudžavovi nevěděli. Takže pochopíte, že to se prostě natočit musí. No a mně teď chybí nějaké peníze na to, abych mohl zaletět do Moskvy a povídání s paní Okudžavovou, abych natočil. Takže se na vás obracím se žádostí o pomoc a za tuhle pomoc vám už dopředu velice děkuju. Mějte se fajn.